slávě a sleské derby tu, jak jste si žádali v komentářích. No, tak se na to pojďte podívat, jeden zápas byl totální fail a druhé totální zklamání. Můžete se na to podívat pěkně v klídku a ještě potřebuji říct jednu věc, kterou jsem řekl i na konci tohoto videa, ale řeknu to i na začátku. Někdo mi takzvaně ghostnou účet, což znamená, že mi přidal co celá 65 odběratelů na kanál. Pokud jste to byl někdo z vás, že si dal no, ne tu práci, ale někdo to pravděpodobně zaplatil, protože v jednu chvíli se přidávali jeden odběratel za jednu minutu, tak to prosím vás nedělejte, protože jednak to demotivuje mě, protože za prvé to jsou nezasloužené odběry a za druhé jsou to prázdné odběry, které pro kanál nic neznamenají, nejsou to reální lidé, nepřidávají zhlednutí, nepřidávají lajky, nepřidávají komentáře a já chci mít co největší reálnou partu a ne tady mít pouze mrtvé duše. Tak pojď se podívat na ty dva zápasy Slávě a Baník. Tak, a jelikož jsme byli v přestupovém období, když jsme se loučili naposled, tak se pojďme podívat, kdo odešel. Byl to Filip Blecha, který chtěl odejít za 8,5 milionu. Zatím se mu v Kluči moc nedaří. Tak je fakt, že tam je sotva dva týdny. Plat, který bychom mu asi nabídnout mohli, ale Chtěl vyzkoušet novou výzvu, mám tam smlouvu na dva roky. Eh, možná za dva roky přivítáme zpátky. Tomu bude 30 let. Kdo přišel? Filip Nízký poslal do B. Uh, Ondřej Podzimek poslal do B. -čka. Idrisa Gaje poslal do B. Domů můžeme podívat, jak se B. daří. Mm, jsou na šestém místě v divizi F. Jsou teoreticky tam, kde bychom je chtěli mít ještě kdyby trošičku vystoupali, aby to bylo takové to top 3, tak bych s tím byl asi spokojen, je to takové nahoru dolu občas vyhrám, občas prohrém, občas dají nesmyslné góly, tady vidíte, že Teo Sandev a Zedníček, nejlepší asistenti, nejlepším střelcem je Gai, který odehrál 6 utkání, 8 ranek, zatím zajímavá bilance. Uvidíme zda z toho, z toho hráče něco vykřesáme, nemo 20 let, je to jeho první um, Angažma v Evropě, to uvidíme. Zatím to vypadá dost nadějně. Možná se ještě zlepší a třeba se prokouše až do Ačka. Poslední posila byl tak trošku splašný nákup za místo Filipa Blechy. Denis darmo vzal. Já jsem si vůbec neuvědomil, že mám v týmu Vokřínka. Takže Denis bude bojovat s Vokřínkem, se stejně starým hráčem, o pozici do. A teď se pojďme podívat na to, jak se nám dařilo. Protože jsme to rozjeli ve velkém stylu. Zápas s Karvinou jste viděli. Poté jsme remizovali doma se Slovanem Liberec. Zápas, který měl skončit asi 1-1. Hold ani jednomu z týmů nebylo přáno dát gol. Um, nějak, že by to někdo úplně vyčníval, by se říct úplně nedalo. Prostě 0-0. Poté jsme jeli do Mladé Boleslavy kde jsme trošku šokovali celou ligu, protože jsme Mladou Boleslav porazili 1-2, nejdřív Mousa Traore, poté srnoval Matěj Ryneš, o kterého jsem měl zájem, bohužel to se nepovedlo, a poté ovšem Ivan Nafeng dál rozhodující gol, vidíte, že vyhrát jsme si podle XG rozhodně zasloužili a FENG si připsal i asistenci, takže 1 plus 1, myslím, že to bylo jednoznačně s Filipem Blechou hráčem utkání, úplně si podmanili střed hřiště, kde prostě ani Sarlen, Adam Sarlen dokonce možná, on to je Švéd, asi Sarlen a Vojti Kubišta se vůbec nechytali, když má Kubišta hodnocení 7,2, nevím absolutně vůbec za co. Poté jsme si přivedli Pardubice, s kterýma jsme dlouho neuměli odemknout jejich obranu. Trvalo to. A nakonec Petr Mamič tam poslal dost nepříjemný balon, který si strazil Eris Abedini hráč, jenž už je nějakou tu dobu v, v Pardubicích, vůbec jenom toho neznám, zajímavé. A razítko na, naš, na naše vítězství dal Vasil Kušej, řekněme, že hráčem utkání, nevím, jestli zrovna Petr Mamič, který by si teoreticky měl připsat dvě asistence, asi on byl tím hráčem utkání, Samozřejmě opět výborný výkon i Mustafa Lavala, když nemusel nic složitého řešit, tak spoustu věcí tam dokázal vyřešit, aniž by došlo k ohrožení. A vodle se měli ten těžký los, když jsme venku prohrali se Slováckem 1-2 v zápase, ve kterém jsme si prohrát asi zasloužili, když jsme vedli. A vidíte, že jsme opět zase dostali nějaký prapodivný gol od Michala Trávníka, už si vzpomínám, byla to střela z dálky. Poté Pavel Machalík dával gol, dalo by se říct téměř do prázdné branky, ještě tam byla jedna velká šance, no, a možná asi ta remíza by možná seděla dělá trošičku víc od nás, rozhodně Jiří Klíma, asi hráčům utkání, víte, že Vasil už tady začal nastupovat na křídle, poté jsme hráli s Blanskem, viděli jste jejich sestavu, my jsme dali možnost trošku hráčům oddychnout, co se ovšem nestalo, my jsme zremizovali ten zápas, i když jsme měli XG výrazně vyšší než náš soupeř a rozhodli jsme až prodloužení Filip Zorván, Jackie Ndiaye a Doru Andrej se konečně prosadil. Edu dostal červenou kartu. Poté jsme doma přivítali Spartu, kde nás Jan Kuchta dvěmi góly hned srazil na začátku a od té doby to byl řekněme téměř vyrovnaný zápas, v druhém polčase byl totálně nuda. Z našeho pohledu zajímavý to výkon asi nepředvedl úplně nikdo. Když tak možná vidíte doru Andrej 68, to není úplně špatné. A taky vidíte, že no vy to tady úplně nevidíte, jsme se pokusili překvapit Spartu breaky. Přišli jsme z Gegenpressu, jeli jsme na Viktorii Plzeň a to byl zápas, který rozhodně neměl skončit 4 protože řekněme, když si odečteme dvě penalty, tak my jsme měli mít XG1, náš soupeř 1,5 a, a ten výsledek je extrémně, ale extrémně krutý pro nás, protože z čeho dá Michal Frey ten druhý gol, ten rozhodující gol, který je tady, to byl úplně nesmysl. A pak jsme se nechali dát dva hloupé góly, Bohužel, rozhodně jsme si možná mohli zasloužit bod teoreticky z Plzní, které se úplně nedařilo a teď nás čeká Slávě, Praha, Baník, to Ostrava, takže derby, snad ho vyhrajeme a jdeme asi představovat novou taktiku a ukončíme takový ten čtyřboj nejtěžších soupeřů, to bude teď právě koneční zápas se to Baník pátý, no. <laughs> Víme, jak to baníku jde, že? Partičským Budějovicím například. 3-0. <laughs> to si myslím, že se v dlouho nestane. A poté toho máme na odehrání ještě docela dost. Nevím, jestli někde tady se ještě neuvidíme, že by udělal takovou kratší zastávku. A udělali bychom si takový kratší díl, kde bychom se zastavili na Budějovice a Bohemians. A poté by byly ale jenom dva zápasy. Ale pak bychom to mohli ukončit teoreticky podzim až pardubicema protože co si pak budem, na se to hraje mý, takže bychom to mohli trošku změnit. Uvidíme v soutěži, jsme na pěkném desátém místě, kdyby se mi to řekli před začátkem soutěže, tak bych vám nevěřil, a hlavně potom bláznivém losu. Ovšem, co je potřeba říct, ta tabulka je dosti vyrovnaná, když si teoreticky odečeme Spartu, která ještě neprohrála a má pouze 6 utkání, tak má, uh, tak je úplně odskočená. Slávy, to vidíte na šestém místě, ta se vůbec nedaří. Už ztrácí pět bodů a to má o zápas víc než Sparta, takže to vždycky to může být bodů 8. A Teplice, které jsou pod náma, na posledním místě, tak pouze tři body. Na ně máme náskok, ale já věřím ve chvíli, kdy odehneme ten sen díl, takže se opět nakopneme a dokážeme hrát zajímavý to fotbal a vrátit se někam do toho klidného středu tabulky, kde bychom se snad mohli pohybovat. Pojďme se podívat teda na tu taktiku. Je to taktika 5-2-3. Pokusíme se tím překvapit slávy. Sice hrajeme doma, ale no, co se dá dělat. Tady vidíte, jakým způsobem se budeme pokoušet hrát. A budeme se to soustředit hru na levo, rychle centry. Je to dost všechno podobné prakticky tomu, co můžete znát z... Z... z, um, z mého gegenpressu Tam je samozřejmě několik změn, nebudeme napadat. A tady vidíte bez níčeho pas na střed. A tak dále, a tak dále. Napadání by rozhodně nemělo být častější. My chceme napadat méně. Uh, teoreticky jsem to někde viděl. Tempo? Um, šetření času, to ne. Tempo Nechceme hrát úplně vysoké, standardní, při opatrném herním režimu a uvidíme, jak se nám bude dařit. Několik hráčů nemůže hrát. Lukáš Vraštil je lehce zraněn, teoreticky na Feng hrát nemůže, protože máme dva defenzivní záložníky. Ho, v tenhle z té chvíli ho obytujeme na pro nás důležitější pozice. Ještě přemýšlím, že bych možná místo Shabiho ausmeného rychlost 13, podle mě Traore je rychlejší mírně, tam má podle mě rychlost, ne, taktež 13. Zrychlení taktež 13. Um, na rancho te hráč tedy odchází a Doru Andrej má rychlost 13, takže má všichni hráči z 13. Takže jsem se chtěl podívat na zrychlení, to je taktež 13, takže Shabby je asi nejlepší hráč na tohle 100. Nejrychlejší s největším zrychlením, Samozřejmě můžeme to prostřídat. Bohužel Stelios Skokovac zraněn na cca 3 měsíce, takže to opět hrajeme ve třech na myčku piční, Ospina, ale to nám snad nebude v tuhle chvíli vadit. Dost jsem přemýšlel, jestli tady nedat nějakého rozehrávajícího obránce, ale v tomto zápase to se to nebudu dělat a v taktiku si budeme šetřit proti silnějším týmům, ale my už pojďme na zápas kdy budeme hostit doma Domaslávy, jsme už tam, nejsme, ještě máme nějaké tři hodinky. Tady vidíte, že České Budějovice se pokusí překvapit Spartu, Karvina z Spardubice má teoreticky téměř sousedi, jsou to pouze dva body, i když mezi nimi jsou tři týmy, Teplice se pokusí odrazit ode dna proti Viktorých Plzeň a Bohemka se Slováckem budou hrát o poharovou Evropu a my se pokusíme zaskočit sláví, které se nedaří. Pojďme na to, představíme si základní Ránecku, jinak uh, někteří z vás říkali, že po Vábečko vyhrál mimochodem uh, vám nesedí pusa s tím, co se říká, doufám, že to teď bude lepší, To, co jsem vyhodil. Uh, nevím, proč té webce, kterou já teď v tomto chvíli mám, to to vadí. Uh, vy asi ani nevidíte, co to je. Je to vlastně uh, mezi USB Ačkem, tak je Ačko a do toho se zasová Cčko, do čeho se dává ta webka, bez toho má pouze, nebo s tímhle s tím má pouze 30 fps, teď je zpátky na 60, uvidím, snad to teď bude trošku lepší, dejte mi rozhodně vědět do komentářů, co a jak, takže pojďme si představit Mustafa Laval v bráně, Štěpánek Edu a Baroš na stoperech, Kopečný a tady až Mamič na křídlech, v záloze darmo za vokřínek a o ofenzivní část hry se bude starat Čaby, Kušej, Klíma. Nastavíme nějaké instrukce k soupeři, kterou tady vidíte jeho sestavu prakticky se dost proměnila. Možná se na některé hráče můžeme podívat, a je to zajímavé. My rozhodně budeme obsazovat Evana Glosenda. budeme napadat Jankova, budeme asi i obsazovat Lingra, který je dost nepříjemným hráčem. Na holeše se Serencem, Jacob Serence, to není Asper. A tady se budeme pokoušet hrát na pravou levou. A pojďme se podívat na ty hráče Evan Gosend z Nis. Je to z pobřeží slonoviny hráč, kterou si Slávě koupila. Takže by si konečně koupila pořádného střelce. 30 milionů. Poté to je Mirko Antonucci, to mi něco říká, hráč ze Specie, hráč, který hrával nižší italské soutěže, no nevím, jestli tímhle s tím krokem, ona se dokonce Slávě už koupila před touhle sezónou, jsem zapomněl, že už jsme odehrali tři sezóny, takže už jsou to tři sezóny. Poté tu je Dominik Jankov, to mi taky něco říká, 25-letý hráč z Ludogorce, ujíme, mm, Uvidíme, moc Bulharům to tady nešlo. Ondřej Linger, samozřejmě Jacob Sørensen, hráč, kterou vůbec neznám, hraje v Norviči, OK. A poté mě tak ještě překvapil Lago, což je Brazilec, který je na přestupové listině na vlastní žádost. A hráč jenž přišel z Genoji, kde má půjčku, zajímavé, takže asi je tam na hostování s možností nějaké té obce, a ještě to je to Valentin Antov, další to Bulhar, tentokrát z Monzi, takže jako Slávě dost velkým způsobem investovala, no, když se na to podíváme, možná ani tak ne. Um, 170 milionů. <laughs> to není úplně moc, když se podíváme na to, za kolik teď si koupila zimu. Samozřejmě tento tady není, ale dokázalo dobře prodat Igok Ogbu do Al do. Uh, do toho. Zafiris taktéž zmizel na arabský polostrov, OK. Mm, no, zajímavé, ale pojďme už na ten zápas, protože um, uvidíme, jakým způsobem se popereme s tím, s tím, dost mezinárodním týmem Slávě. Máme tady k první ukázku, druhá minuta, volný přímý kop. Rozehrával Heyer, míč se dostal ke Gosendovi, Antnov, a tady bohužel Štěpánek dělal hloupý fal. Tohle z toho bude penalta, vůbec nehrá míč. Přesně řečeno se vůbec nepohnul. jedině, že by ten hráč simuloval. Ovšem to tenhle hra snad ani neumí. A už ve třetí minutě bude Laval čelit pokutovému kopu. Rozhrává Jankov a postílá hlava na druhou stranu. A prohráváme v tomto chvíli 0-1 se Slaví Praha. Devátá minuta. Opět má mít Slávě. Antonov posílá míč do pokutového území ovšem Antonuči poslámič vedle pravé ty člavala. až teď mi to došlo. Kasper Heyer, bývali bývalý spartan a teď je ve Slavii. Uh, Mně to fakt došlo až ve chvíli, kdy jsem si ho rozklik. Za pár milionů odešel do Rizasporu a Slavie ho za velké peníze přivedla zpátky. Pouze krotím hlavou, co football Manager umí vymyslet. Máme tady 30 První minutu máme míč na svých kopačkách, ale notně daleko od brány Slávě. Tady má míč Edu, přináší na mamiče, tam nikdo není dále na křídle, ale tady je Kušej v pokutovém území, přihrava pod sebe, našel pouze Serncna, to není ten bývalý Spartan, nebo současný Spartan. A do protiútoku vyraží Slávě, tak je Jankov, který nepřešel přes kopečného, Štipanek má míč, Edu pouze nakopává, ale klíma míč získá, tak je vokřínek, nepřesná přihrávka na kuše je. Tohle z tomu rozhodně za rámeček nedáme, uvidíme se zda dokážeme získat míč. Um, tady je Gosend a nemá vůbec žádný problém zakončit. Slávě je v 32. minutě vede 0-2, zatím probíhá přeskum a i po druhé var, řekněme, přiznal gol Slávy nebo postavil se na jejich stranu ale v obou dvou případech to bylo správné rozhodnutí. 37. minuta, opět ztráta, opět darmo vzal. Zatím se mi to vůbec nelíbí, tak je Linger Serencen zakončuje hlava. Nemá vůbec problém chytat míč do rukavic a já budu muset o poločasové přestávce asi hodně rozmýšlet nad tím, co s tím týmem provedu a jak s nima vzalomců, protože to je zatím prachbíný výkon tohle z toho předvést na bazalech, na bazalech, ježemre, ne, ty už, ty už pomalu neexistují jako fotbalový stadion, a samozřejmě ve Vítkovicích, tak by mě asi fanoušci totálně sižerali. No, <hým> není co ztratit, pojďme se zkusit vrátit naší osvědčené taktice 4-3-3. Um, tady to budeme muset trošku přeskládat. Um, jim, Baroš je frustrovaný, ale já bych rozhodně spíše chtěl střídat. My tam stejně nemáme stopera, ale do, půjde na feng do hry. Um, Teoreticky nalevo by mohl jít i Filip Zorován. Zatím se Šabimu absolutně vůbec nedáří naplňovat to, co jsme od něj žádali. Přenastavíme instrukce k soupeři. Přichází Matěj Jurásek, to je zajímavé přestaneme napadat Lingra a půjdeme napadat jejich zálohu a tady nastavíme levá a pravá a uvidíme, co s druhým poločasem vyvedeme. Máme tady k 54. minutu, míč má na svých kopačkách opět Slávě, které to zatím docela jde v tom jsou zápase, prakticky vůbec netrápíme. Jankov, tak je Serencen, střela z dálky, další gol, spolu za 16. -ky. No, teď přemýšlím, jestli se někde dá najít tam statistika, protože podle mě už jsme dostali třetí gol z dálky v této sezóně a bohužel prohráváme 0-3, aniž bychom vůbec ohrozili nějak vážný bránu Slávě. by se to mohl změnit na kop, kuší se ale k míči dostane, přiletěl ho. Tady by měl být Štěpánek. Přihrává na Napravo se mu nerozběhl pravý bek, kopečný. Myslím, že to je další hráč, jenž je na střídání. Tak ovšem Sarensen dělá chybu, fauluje vokřínka. Podle mě i Tons to by měl býtí penalta. Míči se prakticky vůbec nedotkl, je to tak. Rozehrávat bude nakonec kdo? Je to Klíma, nejlepší střelec, který Premoviče prostředil, snižujeme na 3-1. A rovnou střídat, prostě se mi nelíbí to, co předvadí kopečný. Pošleme tam Pablo Ospinu a to vždycky nám zbývá jí ještě dvě střídání, jelikož jsme střídali o poločase, takže máme ještě dvě přerušení k dispozici navíc. Vasilovi Kušejovi se prostě nedaří. Tomu jsem zápasem přemýšlím, jestli tam mám poslat Andreje, pošleme tam Andreje, nic nám už asi nezbyde to no, možná chtěl prohodit, ale nemůžu je prohodit. Mm, mm, protože to se mi nelíbí. Takže bychom tam dali Naranchám, teda. A víte co? Zkusme i. Um, aha, nemůžeme tam dát DIA jeho. Protože tam máme moc zaráčů, Počkat, já jsem vůl, já se tam myslím Narancha mohl dát od to ovšem může hrát jako křídlo útok, to není vůbec špatný nápad. A teoreticky je radost to místo okřínka. Poslední dvě střídání vypnít. máme to takhle 70 minuta. Uvidíme, jakým způsobem dohráme ten zápas, zda se nám podaří potrápit trošku víc. Sláví Praha, zatím to je takové od nás nemastné neslane, krom jedné situace. Rohový kop je v 77. minutě, snad to nebude řebíček do rakvičky tomto zápasu. Mít jsme na poprvé odvrátili, Zorvan dokázal odkopnout a můžeme jít do nějakého takového zbrejku. Tak je Zorvan, napravo na Feng, ještě je tam Traoré, pod sebe to dej, ne, bohužel střílel. Tady kdyby se Traoré přihrával zpátky pod sebe, byla by to obrovská příležitost, to se ovšem nestalo. Má míč, poslá míč do pochutového území, kde se ovšem nesetkal tam ta situace s úspěchem. A ta situace nastála snížení. Máme tady další ukázku, 80. minuta. Míč má Sérencen, který ho odkopává pouze k Edumu, tak je radosta. To ovšem úplně nebyl dobrý nákup asi. A mě hodně trápí to USB-C v tom mém počítači, hm? protože vidím, jak to tady neustále problikává. Tak je Štěpánek, traure, Štěpánek, Edu, na feng, stále na feng, přihrává Mamičovi, co ten vymyslí, Stražený to center, Pop si ho dokonce zrazil tak dokonale, že se ho prakticky zpracoval, ale míč máme opět na svých kopačkách, Radosta zkusí to z dálky, a všem Premovič nemusel zasahovat, ale hned se nákupem, což je docela zvláštní u Slávě, ten jsme okamžitě zachytili, míč má teda Štěpánek, Ospina, posune ho dopředu, ano, je to tak, na Traureo. Lagon nemůže falovat a Klíma přestřeluje ze třích metrů, ale jak to je neuvěřitelné. My už jsme mohli mít vyrovnáno se Sláví, ty bychom lépe zužitkovali naše šance, což je náš prostě problém, že neproměňujeme ty šance. A dáme na moc vysoké tempo, ovšem tady je opět zorván. Mamič, Feng, ten by mohl zkusit zakončit, sražená střela, bude to rohový kop. Kdybychom ty naše dobré situace dokázali proměnit, teoreticky jako Slávě, už jsme mohli klidně možná i vést. Samozřejmě na XG to moc poznat nebude, protože jejich příležitosti byly mírně lepší, ale už jsme to XG dokázali vyrovnat by za jeden poločas. A tady se možná budeme chytat za hlavu, že jsme vůbec přistoupili na to, že sejdeme za své cesty, 95. minuta. Rohový kop, Míč má Zorvan připravený. Tady můžeme pouze snížit na zadní tyč, kde někdo zakončil. Nevím, jestli to nebude offside. Traore se prosazuje. Konečný výsledek teda tohoto zápasu bude 2-3. Jsme měli pět příležitostí se prosadit. Bohužel dvě jsme, jednu jsme vyřešili úplně špatně. To byla ta od Traoreho. A řekněme, že další nás zastavilo lepší zakončení. 2-3 z XG úplně stejný jako náš soupeř. Rozhodl Ghost po za 16, to vždycky zabolí. Protože kdyby to skončilo 2-2, tak bych s tím byl asi v pohodě. Hodně, hodně jsme potrápili slávy. A teď nás čeká to, co na tady všichni čekají. A to na derby s badníkem Ostrava, který je v tuhle chvíli na šestém místě dva body nad náma. A že bychom se dostali do určité výhody, protože baník hraje se zlínem World Cup, my ho odehráme až po zápasu s baníkem. Teoreticky by nám to mohlo přinést mírnou výhodu, uvidíme, to se dozvíme v sobotu. A už to máme tady k Sleské redby. když když nad tím přemýšlím, tak baník není ve Slesku teď momentálně. Přesně řečeno Vítkovický stadion, no, tak trošku jsme si pošťouchli. <laughs> uvidíme, jakým způsobem se nám tam to podaří. Uh, baníku budou chybět dva hráče, Michal Málek, kde hm, Michal Málek, sakra? To je hráč s vysokou hodnotou na pravém křídle a NDF, to už ji známe. Nám by neměl chybět nikdo, jo, Kokovas vlastně, když to není až tak velká ztráta a uvidíme, jakým způsobem se popereme s tím, s tím naším největším soupeřem. A tady to vidíte, jsme připraveni na derby, které oba dva týmy dělí pouhé dva body, to deváté kolo. Mezi námi ještě Viktoria Plzeň, který nemá dohraný jeden zápas se Spartou překvapivě, která tam asi klopítla. Vůbec jsem se na to nedíval, takže to vypadá, že opět a znovu se trošku ten rozdíl zmenšil, ale nás zajímá, dalo by se říct poslední Sigma, jak odehrá svůj zápas. Ale my se pojďme soustředit na baník Ostrava a ať to naše odvěkový kterou absolutně 6 6.0? Viděl jsem dobře? Mladá Boleslav, hradec 6.0. Hmm, dobře. To znamená, že Mláda Boleslav se dostala před nás a přes baník. OK. Um, trošku jsem přemýšlel, koho nasadit a jak a proč nakonec to bude ta stá sestava. Samozřejmě vracíme se zpátky k ke Kegenbresu, padon, který nám proti málem přinesl body, ovšem nepovedlo se, takže v bráně bude Laval. V obraně bude Ospina, Štěpánek, Vraštil, Memič. V záloze Edu, Vokřínek, na Feng na křídlech Šaby, a kušej v útoku Jiří Klíma. Rozhodl jsem se prohodit. Uvidíme, co to udělá. Vaš sil kušej je podle mě ve hře pravák. Není ve skutečnosti levák náhodou? Mám ten dojem, že ano. Na střídačce ještě pár hráčů. V tomto chvíli máme čtyři hráče ze ziny v základu. Jasně, máme tam tři hráče teoreticky na střídání. Pojďme nastavit instrukce soupeře a pojďme si užít uh, tohle 100 derby. Podle mě druhé největší derby v České republice. A pokud se nikdy nebyli na, na sleském derby, tak um, dříve nedoporučuji tam chodit, protože dostanete přes hubu. Ale <laughs> když se dostanete někam, kde nemáte vít a ta atmosféra je perfektní. Pojďme teda na baník, pojďme je zničit. E, teda, chtěl jsem si porazit a snad diváci mi pak budou zobat z ruky. Viděl jsem, že um, baník udělal spoustu změn Pravděpodobně ten pohár dokázali odehrát s jinou sestavou, ale pojďme na to. Vítkovická arena a Sleské derby Baník Ostrava versus Opava. A máme tak první ukázku už v druhé minutě. Míč má Baník. Buňuel prochází po pravém po čáře, už se dostal trošku víc do středu, tak jak je vzanek. Jefferson střílí, Laval vyráží s obtížmi na roh, uvidíme první roh Baníku ten rozehlé Bertier, tak tež docela dost hodně cizinců se stavy maníků, tak je ovšem Buchta, který vymyslel přihrávku, tak je Liška, ten už, no, chtěl jsem říct, bude centrovat, tak je Blažek, Frase, ovšem míč získal Vokřínek, ten pouze odkopává klíma, a oh, na chvilku to tam vypustil, možná by tam byl první a vypadá to, že budeme mít nepříjemnost. Lukáš vraštil opět lehce zraněn, a to už v páté minutě horní část těla, to by snad nemělo až tolik vadit uvidíme co bude dál, Tak je volný přímý kop, který končí nad bránou, laval kontroloval pouze očima a máme tady 23. minutu auto je vhazování a míč už má v tom su chvíli Štěpánek ten přihrava Edumu, Eduovi vraštil mamič tak je Kušej Kušej se prokousává, centruje na klímu ten ovšem své bývalé zaměstnance nestrastal, že ho pustili k nám zadarmo a rozehrává baník, který už ho rozehrál, zatím nevypadá, že by měl s naším napadáním sebe menší problém. Už se dostal na polovinu, ale stále má před celou, celou jednu řadu. Tady je Rigo, který, no, chtěl jsem říct, že centruje, ale ten míč poslal prakticky na naše prsa. Ovšem míč se baníku vrátil, tak je Rigo. Tak opět frese, stále frese zasekává Jefferson. Tak bude Blažek z dobré pozice. Je to Blažek. Uh, je to Blazik, Blazek. Filip Blazek? Je to Slovák. A uh, nevím, jestli to náhodou není chyba. Když tak mi slovenčtí kamarádi, dejte vidět, zda máte tam blasky, nebo blašky. Máme už druhý poločas, právě ho teď rozehráváme. Prvním teda 0-0 bez nějakých extrémně velkých šancí. Uvidíme, co nám bídne druhý polčas. Dvě střídání našeho soupeře. Tomáš, Rigo a Gefferson jdou dolů. Musíme přenastavit instrukce k soupeři, aby se nám to nevymstilo. Hmm, Todorský hráč Inch budeme napadat a nakopávat ho na slabší nohu. David Buchabel v útoku? je to možné přesunout se na křídlo a uvidíme, zda dokážeme teď v chvíli něco lepšího vymyslet, protože pojďme střídat, jsme v 53. minutě, Vasil Kušej půjde do útoku, ovšem my ho tam pošleme jako vysunutého útočníka, do na křídlo půjde Filip Zorván místo Jiřího Klímy a místo Šabího Auzmenýho půjde Mousa Traoren, samozřejmě ten tam půjde hrát taky jako křídlo. A no, uvidíme, zda dokážeme něco vymyslet. Vypadá to, že jsem to spravil dobře. Ano, vlastně je v útoku. Občas se stane, že ten se vám to nepřehodí. A co bude dál ve Sleském derby? Máme 66. minutu Sleského derby. Tak je Buchta. Stále Buchta zakončuje a další gol z 16. To se tady není možné to jsou že druhý v tom díle a já nevím, jestli vyfackovat Golmana Lavala anebo záložníky, že nejsou schopni pohlídat ten prostor před pokutovým územím. Tady k rozhodně Edu zapál, Buchta ho si obtočila a poté to dokázal uklidit. Um, to není dobré, to není dobré. Další střídání na soupeřové Ladislav Takáč a Pavel Bucha, toho budeme napadat. A budou ho i bránit Valentin Acerik na place, potvrdíme změny. A ještě chvíli zkusíme vydržet v tohle té sestavě. No, máme moc času. Myslím si, že Miloš Kopečný může jít na plac místo Pabla. Místo Pabla. Hmm, India je. Extrémně rychlý, s extrémně dobrým zakončením. Pojďme, J.K.B. Uh, budu mu muset vymyslet nějaký jméno, myslím, že mu budu říkat Jacob. A teď jsem se asi rozhodl. Teoreticky to může hrát jako napadající útočník, nemůže hrát jako napadající útočník, ale může hrát jako koncový útočník, s tím, že tady bychom dali dvakrát podporu. A ještě máme jedno střídání k dispozici. Přemýšlím si si ho neuchránit, i když na Fingovi se vůbec nedaří. Kdo by mohl hrát místo na Finga? Teoreticky Filip Zorván. A tam bychom mohli poslat Doru Andreje. Který za druhou stranu by tam mohli hrát jako křídlo přes nohu. Ne? On je pravák. Je tomu tak? Křídlo přes nohu podpora. A uvidíme, za si změny nám pomůžou k tomu, abychom porazili našeho nenaviděného soupeře. A máme tady 76. minutu. Už máme vystřídáno. Todorovský Ejserik Kubala má míč na svých kopačkách na něj jsem se spíše chystal, tak Eserik přihrává týčka a opět volný buchta, tak kurva, kdo tam má bránit, když ne já. 91. minuta. Tak pojďme, alespoň srovnat. Přece nedáme tu to, by bylo hodně hořko sladký, vlastně tam žádný sladký nebyl. To, to by byl extrémně hořký díl, kdyby se nám nepodařilo s těch zápasů vydolovat, tak bude Jacob zakončuje letáče chytá. Vše vypadá to, že Jacob byl v offsideu, ještě tam teoreticky můžeme posunout mírně víc do útoku celý tým. Ale myslím si, že to tu změnu už dám příliš pozdě. A, uvidíme zda poslední minuta, poslední minuta Sleského derby. Rohový kop. Mamič, mamič u rohového praporku musí někoho najít. Podle mě při odvrácení bude rozhodčí okamžitě foukat do píšťalky. Tak je Jacob a co jsem řekl se stalo, bohužel s jsme prohráli 1-0. A tohle začíná začínáme být trošku vážnější situace, protože jsme prohráli pětkrát v řadě, jestli se nemýlím. A ta morálka jde dolů, kolik jsme prohráli v řadě. Pětkrát v řadě v Lize. S těmi asi pěti nejtěžšími soupeři. Teď nás čeká Motorlet Praha, Poté doma je tam musíme získat body. A poté budeme muset odrážet Sigmu, Hradec, Teplice, Budějovice. Což je celkem ještě hromada utkání. V Lize to je 3, 6, 10 utkání. Takže my se v dalším díle, asi ve čtvrtek, uvidíme u Českých Budějovic s Bohemkou a poté bychom to ukončili takovým kratším dílem s pardubicemi, aspoň bychom je viděli live a mo, můžu se třeba vysmat i Mildovi. No nic, tohle už bude vše pro tento díl. Dejte lajky, dejte odběry a ještě mám takovou menší zprávu. Někdo mi ghostil učena na YouTube, nebo přesně říčím kanál. Někdo si dal tu práci nebo si to zaplatil, že mi přidal 65 odběratelů. Jestli to byl někdo z vás, tak to prosím vás nedělejte, protože jinak to může poté mít negativní vliv na kanál, když YouTube je docela uprdle, jestli si kousnete odběrateli. Ale za druhé tím docela dost demotivujete mě, protože to nejsou zasloužení odběratelé a hlavně jsou to totální prázdné duše na tom svém kanálu, kteří nepřidávají kanálu absolutně vůbec nic. Nepřidávají lajky, nepřidávají komentáře, nepřidávají zlínutí a já si chci své odběratele vybojovat. Takže to bylo takové krátké sdělení. Nezapomeňte na ty lajky, odběry, klidně komentáře a uvidíme se někdy příště a ty mi napiš, jaká poslá se ti zatím líbí nejvíc. Takže parto, čau.